Miss Garrig. V Lipsku, to bylo v létě 1877, prožil jsem osudovou událost, která se stala rozhodující pro můj celý život, pro můj duchovní vývoj. Byla to moje známost s Charlotou Garrigovou. Oni a její celé rodině, zejména otcovi, jsem slýchal mnoho od Geringů. Paní Geringová měla totiž v Lipsku penzionát, ve kterém jsem tehdy bydlel. Dověděl jsem se, že Gove pocházejí ze starého rodu Igenockého. Mr. Garig, rozený v Kodani, seznámil se s Göringovými, když byl v Lipsku v knihkupectví. Vystěhoval se do Ameriky. Jeho žena, matka Šarlotina Rozená Huiting, byla z amerického západu a taktéž ze starého rodu. Otec, tedy potomek Igenotů, matka z rodu těch pionýrů na západě v Americe jaká v tom je tradice životní a mravní energie. V roce 70 byl Mr. Garig s částí své rodiny v Německu. Charlotte se již tehdy věnovala studiu hudby hře na klavír. Měla příležitost navštívit lista a slyšet mnoho o něm a jeho hudebním kruhu navštěvovala koncerty v Gedanthausu a Moteta v kostele svatého Tomáše, kde se udržovala tradice slavného Bacha, kdysi tamního regenta Chorí. Její nejlepší kamarádkou z té doby byla maloruska Kirpotina. V roce 77 ji poslal pan Garig znova ke Göringovým, aby se dovzdělala na konzervatoři, jenže částečné ochromení ruky přerušilo její hudební dráhu. Bylo přirozené, že jsem byl na ní zvědav už napřed. Když měla přijet, čekal jsem u okna, abych ji viděl vystupovat z drožky. Jednou jsme byli všichni na výletě. Víte, tam, kde jsou ty bývalé slovanské vesnice u Lipska, které působily i na kolára, tam jsme se převáželi po lodičce přes řeku, člun zarazil na břeh a paní Geringová spadla do vody, byla chudá, k hrozně tělnatá a byla by se utopila, tož jsem skočil za ní a vytáhl jsem ji. Nějak jsem se přitom zachladil, nebo co. Zkrátka, doktor mě nařídil zůstat pár dní doma. Nemohl jsem navštěvovat přednášky a proto jsem mi z a slečně Göringové navrhl nějaké společné čtení. Četli jsme anglické knihy, nějaké básně a hlavně baklovy dějiny civilizace. Tehdy jsme se zblížili. Charlotte odjela do Durinska, do Elgersburku ke své přítelkyně, a když odjela, uvědomil jsem si svůj poměr k ní a napsal jí list, v němž jsem jí předložil spojení pro život. Odpověď byla neurčitá. Tož jsem se sebral a jel za ní. Měl jsem jen na čtvrtou třídu vlakem a dohodli jsme se. Pak Charlie odjela do Ameriky a já se vrátil do Vídně. Pustil jsem se do své habilitační práce o sebevraždě. Najednou jsem dostal telegram od pana Gariga, že Charlotte spadla z vozu a silně si ublížila, abych přijel. Když jsem se chystal na cestu, přišel dopis od ní, že to není tak zlé a že se nemusím vytrhovat z práce, ale já byl neklidný. A jel jsem přece roku 78. na lodi Herder přes Hamburg a Avr do Ameriky. Tehdy trvala cesta z Hamburgu do Ameriky 12-14 dní, ale naše plavba. Byla zvlášť bouřlivá a proto jsme potřebovali sednáct dní. Herder a celá řada lodí hambursko-americké linie byly velmi špatné. Herder se potopil na příští plavbě. Stejně zašel tenkrát Schiller. Jednou v noci, když už jsem ležel v kabíně, bylo slyšet, Silnou ránu a do kabin se hrnula voda. Musel jsem si říci, že se topíme, ale to vám bylo zvláštní. Druzí cestující se vyděsili, křičeli a modlili se, ale já zůstal ležet nehybně a čekal jsem, co bude. Zatím jenom praskl kotel s pitnou vodou. Šarlotu jsem zastihl skoro pozdravenou. Ale co teď? Teď jsem špekulíroval, mám-li zůstat v Americe a najít si nějaké zaměstnání, protože živobytí ve Vídni hodiny jsem odjezdem ztratil snad bych se mohl dostat i tam na nějakou univerzitu anebo k novinám, ale přece jsme se rozhodli, že se vrátím a dodělám svou habilitaci. Tož jsem žádal pana Garíga, aby nám dal peníze na tři roky, než budu moci uživit rodinu. Pan Garíg byl takový starý viking, a američan. V Americe se rozumí samo sebou, že člověk, který se žení, dovede svou ženu uživit sám. Odepřel proto napřed podporu, kterou pokládal za věno. Pak nám předsedal tři tisíce marek a lístky na cestu. Nějakou dobu nám posílal malou podporu. 15. března byla svatba. Ráno civilní naradnici, večer náboženská v kruhu rodinném. Za týden jsme byli na cestě do Vídně. Na té cestě jsem se podruhé podíval na Prahu. To jsem vám už říkal, že Šarlotina rodina byla po otci dánská, matka byla američanka a podle genealogů byly obě rodiny neobyčejně staré. Garigové pocházejí z jižní Francie, je tam posud pohoří La Garigue, a prý byly potomky kapetovců, dokonce Ludvíka devátého svatého. Také po přeslici je to rod starý, řekli bychom aristokratický, jsou z otců poutníků, kteří opustili Anglii pro náboženské přesvědčení v 17. století, tož podle toho v žilách mých dětí proudí královská krev. Pokud to byli mužové výborní, je to dobře, ale stěží byli výbornými lidmi všichni. Pro každého má jistou cenu že jeho předkové něco znamenali a byli slušnými lidmi, tak mě jednou Tolstoj s nadšením vykládal, jak někteří z jeho předků byli vynikající lidé. Mít v rodině a rodu skvělý vzor a tradici je osud šťastný. Po mneči mají mé děti krev slovenskou, selskou a té je víc, snad není o nic mladší. Slušný předek selský nebo dělnický není horší, no pěkné bylo, jak Charlie tradicí přijala krásné denní zvyky a potřebu svobody a čestnosti. A divné, malíř Švajgr který mnoho obcoval v rodinách aristokratických, často říkával, že chováním a každým pohybem je moje žena největší aristokratka, kterou kdy viděl. A když v roce 1905 dělníci demonstrovali provolné, rovné, tajné právo hlasovací, šla moje žena v jejich průvodu. Šárlí byla z jedenácti dětí. Dva byli hoši, jeden z nich obchodníkem, starší studoval a brzy zemřel. Děvčata byla velice nadaná a samostatná, dvě jsou podnes výbornými učitelkami hudby. Každý člen rodiny byl jiné víry. Byl vychován svobodně, aby se až doroste, rozhodl nábožensky sám. Mr. Garrick byl agnostik. Tenkrát říkali agnostikům často ateisti, ale člověk mravně výborný, dobrý manžel a otec, pravý američan vychovávající děti k práci a pravdě. Charlotte byla unitářka. Zemějškem byla krásná, Měla výbornou hlavu. Lepší než já. Charakteristické je, že milovala matematiku. Toužila celý život po přesném poznání, ale tím v ní netrpěl cit. Byla hluboce zbožná. Smrt jí byla jako přechodem z jedné světnice do druhé, tak neotřesně, Věřila v nesmrtnost. Po stránce mravní neměla ani zbla toho mravního anarchismu, který je tak rozšířen v Evropě, totiž na kontinentě. Proto také byla přesná a pevná v politice a otázkách sociálních. Byla naprosto nekompromisní a nikdy nelhala. Její pravdivost a nekompromisnost měli velký výchovný vliv na mne. S ní jsem dostal z protestantismu do svého života to nejlepší: tu jednotnost náboženství a života, náboženskou praktičnost, náboženství pro všední dny. V lipsku v těch společných debatách jsem poznal její hlubokost. Její básníci byli jako moji. Shakespeare a Goethe, ale viděla v nich hloup než já a dovedla Shakespearem korigovat Goethe. Dělali jsme všechno spolu. I Platona jsme spolu pročítali. Celé naše manželství bylo spoluprací. Byla velice hudební, smetanu měla ráda a napsala do naší doby rozbor jeho druhého kvartetu. O tom se totiž říkalo, že je na něm znát smetanovu duševní poruchu. O smetanovi načrtla víc studií, snad někdy výjdou. Co bych vám o tom říkal? Bylo to tak silné spojený. Za války ochura věla. Já jsem to tam za hranicemi tušil. Když jsem se s tou celou slávou v roce osmnáctém vracel, čekal jsem jen na chvíle, až budu s nemocnou. Američanka se stala Češkou, mravně i politicky. Věřila v genia našeho národa, pomáhala mě v mých bojích politických a v celé mé politické činnosti. Až tehdy za války, za hranicemi jsem musel pracovat bez ní, ale věděl jsem, že jednám ve schodě s ní. Bývaly vůbec chvíle, kdy jsem od ní vzdálen, souběžnost našich myšlenek nadálku přímo cítil. Nemyslím, že je to telepatie, ale paralelní myšlení a cítění lidí, kteří se ve všem shodují a stejně se dívají na svět. Žena to bylo její přesvědčení nežije jen pro muže, a muž nežije jen pro ženu oba mají hledat zákony boží a je uskutečňovat. Na Prahu. No ano, mé manželství dovršilo mou výchovu, mé lér und vandejáre, jak bych řekl s Geetem. Bylo mě 28 let, do roku 1882 jsem docentoval ve Vídni. Měl jsem den ze dne starosti o chleba a přece ke mně chodili bankéři nabízejícími služby pro mé vyženěné americké miliony. O prázdninách v kloboukách přišla deputace z celého okresu, abych dal vystavět dráhu do klobouk z hustopečí. Ironie osudu, ale bylo v tom i dost humoru. Jeden občan Klobucký k nám přišel na návštěvu a dlouho, jak jsme říkali, okolkoval, až z něho nakonec vylezlo, že se přišel podívat na mou ženu, protože prý ještě nikdy neviděl Černocha. Starosti o chleba se ještě zhoršily, když jsem o druhých prázdninách onemocněl tyfem, a do Vídně se vrátil opožděně, ale dostal jsem lekce pomocí paní Hartmanové, vdovy po našem revolučním německém spisovateli Morici Hartmanovi. Mezi jiným jsem přednášel v kruhu Dám v domě známého chirurga Bilrota. Mé první přednášky na univerzitě byly o pesimismu. Duchovně jsem tehdy jako docent musil své znalosti prohlubovat. Okruh mého vědění byl dost slušný, ale potřeboval prohloubení a soustavy. Jak jsem vám už párkrát řekl, studoval jsem literaturu hlavních národů a snažil jsem se o filozofickou syntézu teoreticky i prakticky. Aktivní politikou našich poslanců bylo dosaženo v Praze České univerzity. Na tu jsem se roku 1882 dostal jako profesor filozofie. De facto bych byl raději měl stolici sociologie, ale těch v Rakousku nebylo. Sociologie byla tehdy už uznána jako věda ve Francii, v Anglii, v Americe, v Itálii a jinde, ale v Německu a v Rakousku oni odborníci nechtěli ani slyšet. V Německu byla jaksi uznána jen filozofie dějin, ale nebylo jasno, jaký má poměr k sociologii a k historii. I ta má práce o sebevraždě, kterou jsem se habilitoval na univerzitě, nepatřila jaksi do žádného univerzitního oboru. Jeden profesor filozofie mínil, že bych ji měl zadat na právnickou fakultu, jinému se zdála něčím socialistickým. Musím být vděčen Brentánovi a Zimmermanovi. Že mě přesto habilitovali. Ta má práce o sebevraždě je po stránce metodické filozofie dějin, tedy sociologie, po stránce věcné analýza naší velké přechodné doby. Někteří kritikové tehdy vytyčovali, že zanáším do filozofie nový obor a schvalovali zvláště, že se nevyhýbám palčivým otázkám dne a života. Zároveň tento spis už ukazuje můj vědecký charakter, syntetičnost vedle analýzy a vidíte, přesto moji kritikové praští mě dlouho prohlašovali za ducha krajně analytického, kritického, skeptického. A zatím jsem na kritické působení zprvu ani nemyslel. Pokud jsem byl ve Vídni, nenapsal jsem ani jediné kritiky, ani polemiky, ačkoliv mě časopisy žádali o spolupráci. Chystal jsem své přednášky a důkladněji vypracovával své myšlenky. Chtěl jsem je uložit v řadě teoretických prací, ale kdo ví, nátura se nezapře, snad bych se byl i v cizíně dal na dráhu praktickou. S příchodem do Prahy, když jsem viděl ten nedostatek kritiky a literatury, dal jsem se v Ateneu do drobné kritické práce a užíval svého časopisu, abych tak řekl, jako myšlenkové stříkačky. Snad jsem byl poněkud nervózní a netrpělivý. Šel jsem do Prahy vlastně nerad, ale no lentem fata trahunt. Dál se už všecko rozvíjelo samo bez mé vůle. Do všech svých potyček jsem se dostal nechtě, i když jsem chyboval svou neznalostí poměrů. Později, když už jsem byl v politice, také jsem nechtěl zakládat novou politickou stranu. Do všeho mě vlastně dostali okolnosti. I dnes ještě vystupuju na veřejnost moc nerad a jen zmusu. Ovšem, když jsem postaven před nějaký úkol, tož neuhnu. A co jsem začal, to hledím dodělat. Říkám vám tu jen holé fakty, ale můj přechod z Vídně do Prahy byl pro mne novou krizí, kterou jsem prožíval ve Vídni. Bál jsem se malosti Prahy, byl jsem lidem docela cizí a Životu národnímu odcizen třeba, že jsem příležitostně vystupoval jako český spisovatý lek. To odcizení se v Praze do jisté míry stupňovalo nejen za boju rukopisných nýbrž i následující účastí v politice. Já jsem národnost a státnost zakládal na mravnosti. A proto jsem se dostal do konfliktu nejen s politickými stranami, nejbrž i s uším kroužkem lidí známých, kteří takzvaný nacionalism kladli nad všecko a považovali za výsmo všeho života jednotlivců a společnosti. Vidím dnes, že jsem si nebyl ještě dost jasný a že jsem proto dělal chyby chyby nejen v politické praxi, nejbrž i v teorii. Než o tom vám snad řeknu víc později. To už je skoro deset. Musím k raportu. Co se totiž denně raportuje mně? Vidíte, od té doby, co jsem se na Čejči učil kovářem, nevyšel jsem z práce. Když už jsem byl prezidentem, přijel za mnou německý filozof Fritz Mautner, že prý nechce nic, jenom se podívat, jak vypadá šťastný člověk. Šťastný? Proč ne? Ale kdybych byl zůstal kovářem v Čejči, byl bych asi stejně šťastný, jako jsem teď. Hlavní věcí je mít život bohatý událostmi a vnitrným vývojem. A v tom mohu být spokojen. Vizuri.